Vítám vás v náměstí na Hané. Jmenuji se Martin Kašpar a jsem iniciátor záchrany náměstského nádraží. To mělo být již před 2 lety zbouráno. Naštěstí se demolici podařilo zabránit a po vzniku spolku nádraží náměst momentálně čekáme na veřejnou soutěž a po získání budovy bychom v ní chtěli vybudovat muzeum, půjčovnu kol anebo také kavárnu.